Máme tady dom, ve kterým prodáváme 3 apartmány. Tady vám ukážeme jeden přízemí, kterému patří 2 parkovací stáni. Za domem ešte prostor. Apartmán má celkem 88,5 metru štverečný. Je tu chodba, obývák z kuchyni. Pani dokonce říká, že bývalý slovenský premiér pán Dzurinda tady trávil hodně času. Máme tady jednu ložnici, další ložnici s kúpeľnou. I když je venku hodně horko, tady klimatizace není za potřeby. Z ložnice je východ, taky se dá využít. A máme ještě jednu kúpeľnu se sprchovým kútem. Terasa. Takže takhle vypadá apartmán přízemí, kterému patří ještě 2 parkovací místa. Celková ploha 88,5 metru. Ukážeme umístění, takže 100-150 metrů od pláže.